A já jsem Maki a vítám vás zase u Rollboxu s Vendou. Čus. A máme tady Piggy. Ještě jste neviděli ten první díl, ale to nevadí. Já ho totiž nevydala. No nic, hráli jsme to teďka k Vendovi. A vůbec nám to nešlo, teda poslední hra se mi povedla. Ale furt jsme tam umírali a prostě tam byli dementi, kteří i spolu hráli. Bylo to úplně o ničem prostě, no. A tak, no. Mě to vůbec teda jako nebavilo. Vůbec. Jo, jo. Jinak máme tam třetí novou mapu, kterou jsme hráli u Vendy, bohužel tady zvítězila jednička. Uvidíme, absolutně nevím zase opět, kde všechno je. Taky ne. Takže uvidíme. Jo. Ale dobrý, s Vendou nejsme ani jeden medvěd, teda medvěd, prase. Jasně. Ty máš už taky s těma zvířatama nějaký problém, ne? No asi jo, ty jo. A vždycky tady absolutně nevím, kde co je. Tady nic není. Jo, tady potřebujeme červený klíč. Nevím, tady si to prostě nepamatuju. Tam to bylo už lepší. Tady potřebujeme zelený klíč, ok. Takže červený nahoru, zelený dolů. Jo, zelený klíč už jde. Zelený to mas, má to masno. Jo, koukala jsem na to. Jasný, Piggin už tady máme. Tady se mi třeba nelíbí, že odsaď nemůžeš někudy zdrhnout. Jo no, hej, mám oranžovej. Tady je prkno, Maki, venku. Prkno? Kde? Tady. Ok, to patří nahoru. Mám prkno. Tak, a Maki půjde první. Jsi potvora. Tak nechci asi umřít hned, ne? No jasný, chápu. Takže mám chcípnout já. Jo. A možná oranžovej patří nahoru, ona jde nahoru. Ona je nahoře? Jo, ona je nahoře. A dolů musí jenom po schodech. Do háje. Viděl jsi to nebo ne? Ne. Ona tam skočila sebevraždu. Ona skočila dolů. Jdeš nahoru? Jo, jdu nahoru. S prknem. No, ona jde za mnou furt. Tak hlavně neumři. Já běžím nahoru. Super, mám fialový klíč, viděli jsme někde už fialový klíč. Nevím, mám ten oranžovej, tak já nevím, jestli tady nahoře můžu něco. Hele, oranžovej nebude něco ve sklepě dole? Já jsem ve sklepě ještě nebyl, takže nevím. A ona je dole? Jo. Jo, je dole, počkej, tak počkáme asi než vyleze nahoru. Protože já bych ráda do sklepa. A právě zašla do kuchyně, kde vlastně je, takže tam nejdem. Jde nahoru, pojď. Jo. Sklep je kde? Tady, tam, viď? Po schodama. Schody! Zavři. Tady je žlutý jo, tady klíč. Ne, to je žlutý. Jsem to otevřel. Jo. Můžeš tady ještě níž? Hustý, tady jsme nebyli s Vendou. Máš náboje všude. V čemu ti jsou náboje? A to je na tu rtý zbraně, kterou můžeš právě potom po ní střílet a tu... No jasný, ale ta je v tom sejfu tady. Tam zlatým. Jasně. No už ještě něco sebrat nemůžu. No, já potřebuji něco vzít do ruky, no. Já mám... Ne, on to za mnou! Nevím, mě celkem zajímá, tady je zelený klíč. Modrý. Hele, tady zlatý! Jo, kde? Venku kumbal, chata, nevím, co to je. Jo, já se musím nějak tam dostat, nevím prčic, jak. Asi umřu. Teďka tam nechoď, tam prase. Dobře. Ale je tam zlatý klíč. Kam patří fialovej? Teď je venku furt? Řekla bych, že jo. Jo, je tam. Řekla bych, že jo. A tady nahoře už nic není. No hej, ona jde za mnou. Jo, tady spadnu tudy, hustý. To bylo úplně zbytečný. Zbytečná místnost. Je třeba něco v koupelně? Se ne, co tady můžu jenom utíct. Pozor. Jde za tebou? Možná, jo. Dobře, a byl jsi už venku? Ne. Tak já mám vzít ten klíč? Vem ho, já jdu za tebou. Dobře, vem ten fialovej. Jaký fialovej, počkej! Máš ho, nebo jsi umřel? Jo, umřel. Ach bože, mě to tak nebaví. Je to fakt náročný. Teda, čumaj tohle ten posun. Nejde o to, že náročný, ale... Nebaví mě to. Ne? Ne. K
čemu tohle je? Já nevím, čemu to je, lidi. Asi se tam už zadala. Nevím. Myslím si, že už to tady je do toho zadaný, no. Dobře, já to akorát teďka otevřela, no takhle tím pádem, co mám teďka dělat. Možná nějaký klíč, nevím. No bílej klíč, ale nemám bílej klíč, kde má být bílej klíč? To je divný. To je divný. Lidi, dohráli jste to už. Ten fialový jsem já nevzal přece. No jasný, ale zatím jsem nenašla, kde by mohl být fialový klíč. No klíč je venku přece. No to jo, ale kam bych ho strčila? No há, že jsi řekla fialový klíč, víš? No, kam bych ho strčila, Vendo? No to jsi řekla. Jo, tady to ještě můžeme rozbít, kladívko. Ale to se dostanu jenom dolů. No ale kladívko jsme nenašli. Jo, měl ho Tomas. Normálně se červený, jo. Nevím, kam ho dal. Jo, on má ty červený díry. Ty patří do kumba, ven. No, já jsem napsal, jde ven. Jo, už to tam strčil. No a co teď? Hele, vůbec nevím. Možná nemůžeš otevřít ty dveře už? Ne, k tomu potřebujeme bílej klíč. What the fuck? Taky nevím. Nebo tady, koukej. Jo, počkej, tady jsme nebyli. Jo, tady se dostaneš jenom ven. Dolů. Aha. Takže taky takový, jakože nic moc místnost. To si jenom otevřeš. Ježiš, ona je tady! Ona je tady! A jde za mnou asi, jo, co? Jo. Hele, já nevím. Do prčic. Proč ona může skákat takhle i dolů, a když to udělám já, tak umřu? Tam je bílej klíč. Tam, kde byl bílej klíč? Tam u toho stolu jídelního. Dobře. Koukej na ní, kudy jde. Ona... To vůbec. Jde nahoru. Ne, nejde nahoru, jde dolů, jde dolů, jde dolů. Dobře. Do prči. Jdeš to sebrat. Jídelní stůl. Zatím je. Na druhé straně, ty s tobou obešla. Ježíš, to si neřek, kde je. Řekl jsem jídelní stůl. No, ale jídelní stůl si představím, že... Jídelní stůl. No to byl on. No to jo, ale ty si řekl jenom jídelní stůl, ne, kde je? Ne, to je ten. Ano, že to bylo to bílý, víš. Hm. Nechtěli jsme ho na něco? Ne, my jsme chtěli kladívko. Já nevím. Nepotřebuji ještě to. Já fakt nevím. Já mi se neukazuje, co potřebuješ pro to, ani když já ti nepomůžu, já nevím, jak to vypadá. Mně přijde, že ta hra je úplně totálně retardovaná v tom, jakože ty potřebuješ nějakou věc a když to máš a umřeš s tím, tak ono to najednou se to despavne. Umřu, už to nemá cenu. Takový jako, WTF, proč to jako nevypadne z tebe aspoň? No asi jo, ale zkusíme ještě tu třetí, teda tu, co přidali. Jo, aha, Tomas ještě je naživu. A jo, ještě nějaký člověk, ok, tak si chvilku počkáme. Ok, lidi, máme teda tady další hru a zase dávají tu ten house. Trojku, tři. To už nestihnu do prčic. Nevadí. Kdybyste chtěli vidět vlastně tu třetí mapu, tak si koukněte k Vendovi na video. Co jo. Teprve vyjde. Je to prostě ten druhý díl, co vlastně u něj bude na kanále. A Venda se tam naštval až tak, že už to hrát nechce. Jo. Tak aspoň udělal ještě u mě výjimku. Takže si to pomažte. Jinak... Budu se teďka věnovat tý třetí, na začátku, jak tam vlastně je taková ta ukázka, jak jste v autě, všichni okolo vás, tak tam zní prostě, jak kdybyste byli někde v zombie apokalypse, prostě všichni zní jak zombíce, ne jako prasata. Jo, no. Doufám, že to snad nejsem jediná, která to tak má. Jdem na to. Nevíš, kde je prase? Nějakej Vincenzo. Vincenzo, dobře. Myslím si, že... On to lívnul. Wow. Proto to taky tak miluju, že prostě si se ani nemůžeš zahrát, protože nějaký idioti prostě se do toho připojej a pak to najednou lívnou. Wow. Jo. Dneska se nám to stalo už dvakrát. Proč to teda do prdele hrajete? V klidu, Vendo. Teď je Venda víc prostě než já. Počkám si teda ještě na další hru, protože chcem si to zahrát ještě jednou. Konečně zvítězila trojka. Galery. Sice moc jako galery mi to nepřišlo. Sice jo, sbíráte tam vejce, třeba. Ale našli jsme jenom jedno. A jaký vejce, Maki? Takový to okrasné, které si našel.
Jo, jenom top? Ano, až kytám. No. Doufám, že nebudu ani Benda, já... No. Wow. Po tobě nejdu. Wow. Dali jsme si s Vendou, že si dá... Poslouchejte to. To jsou zombíci. No víš co, anebo co takhle to udělat normálně dneska tak, že nepůjdeš ani po mně, ani po Tomasovi, aby jsme to dohráli. A myslíte, že to zvládnete? Tak když po nás nepůjdeš. No dobře. Že prostě třeba jenom můžeš za náma chodit, ale prostě nepůjdeš po nás. No dobré. Aby jsme to nějak dohráli konečně, protože jaký mě už nebaví dohrát po 10 000krát. Chápu, chápu. Takže... Ok, tak doufám, že mi to odpustíte, ale zahrajeme to takhle. Teda, jestli se vůbec dostaneme na konec. Jo. Asi tak. A... Musím říct, že tady mi to až tak nevadí, když je to pohled z první osoby. Víme, že mi to nevadí, není to tak jako, že vlastně tady není první osoba. A proto se mi to líbí. No, tak to je to nejhorší. Ne. Hej. Tomas. Ale tam našel ještě jeden kluk. Čekej, tady mám fialový klíč. Můžeš nám taky radit, když tak, když budeš třeba něco vidět. Tyhle, on přeze mě projde. Kdo? Tomas. To je debil. Takže smůla. Co smůla? No, že umřel. Jo, takhle. Já no, tady jdu za tím klukem a on tam... Koho jsi zase prošel. Zabila? Nějakýho mýha. To seš ty? Jo. Sorry. Fuh. Pardon. Makina mi málem zapadla. Ale tady je oranžový klíč. Jo, já mám fialovej teďko, tak já se dokouknu schválně nahoru. Tady je oranžový klíč. Chceš tam navíst? Já jen pár přemýšlím, no zatím ne ještě Maki, já jen přemýšlím spíš jako co já mám dělat s fialovým. Jo, s fialovým. Ten bude potřebuješ ještě... Koukáme jako co první jako potřebuje. Tady je modrej. Tady je kladivo. Koho jsi se zabila? Nějakýho kluka, nevím. Teď jdu nahoru, tam nahoře je teda fialová, jasně. Tady mám kost. Tu kost můžu použít na tebe, jestli chceš. Jo, to klidě. No na toho psa, že jo. A já ti ukážu. Vlastně přes to... Hele, tady je bílej. Nechoď po mě. Jo, tady bílej klíč, jasně, když otevře... Jo, to je s těma vajcama. Aha. Se dáváte ty vajce, když máte všechny tři, tak se vám otevře ten bílej klíč. Dobře. Vzadu, jak jsi tam předtím byl, tak tam byl oranžový klíč. Jo, už ho mám. A ten patří dolů. Tím směrem. Jo, vidím to. Máš to? Dobrý, to bych měl otevřený. Mám první vajco. Super, tak to sem zatím dávat nemůžeš. Zatím ne, ale tak... Protože potřebuješ zelený klíč. No, kde sehnat zelený, jestli ho teda někdo jako já, má. Já už můžu zase chodit. Jasný, takže já vím, proč se vlastně nahoře ta kost, že tam furt byla nahoře. Kvůli tomu, že ty mu to můžeš dávat furt, tu kost. A nebo... Stačí, když mu to dáš jednou, on za tebou bude furt chodit? Ne. Jo, a tady je druhý vejce, už vím, kde je další vejce. A, paráda. Chceš to říct? Úplně no, nahoře. Jako fakt? Úplně nahoře. Bacha, já jdu dolů. Klidně si tam běž pro to vajca. Jo, a ty potřebuješ vlastně říct jako zelený klíč. Já mám právě jedno vejce u sebe, jenže problém je, že já nemám teda ten zelený klíč. Jo, tak jdem hledat zelený klíč. Maki hledá s náma. Taková nic. A nebo červený klíč ještě. Červený klíč jsem někde viděla. Ale nevím kde. Tady je oranžový klíč. Tady je nějaký auto. Jo, to je vlastně tam bylo, kde bylo to oranžové. Já mám červený. Jo. Tak, to vezmu. Můžeš mi říct, proč když chodím, takže slyším děti. Děti? Jo, vím, takový jako jak divný zvuk, viď? Jo. Že jaký creepy to je trošku. Teď mám modrej, světle modrej klíč, ok. Ten můžu otevřít tady těma ty druhý dveře. Kde jsou? Tamhle. No a pak teda, Maki, možná můžeš na mě teda z dálky, jestli chceš koukat, když budeme tam dávat ty vejce. Jo, dobře. Aby to takhle lidi i mohli vidět, že jo? Ok, ok. A kam s tím zeleným? Zelený je nahoře, v druhém patře. V druhém patře? Myslím si, že jo, ne. Tady je fialový. Ne, zelený je tady dole, kde otevřeš ty vejce. Aha, tak to já jdu dolů. Tak tady jdem, pozor Maki, pozor. Dobrý, nejsem jo, tady je to vejce. Ale tak, jestli chceš, tak potom můžeš to ukazovat. Mhm. Nebo takhle, já to otevřel. Tady v mý místnosti, kde jsem já, tak tam je jedno vejce. Jo, a je tam dokonce i zlatý klíč dole. Pozor, jo, tak pozor, tak děkuji. No to si myslím, že asi otevřeš ten safe, kde bude ta zbraň.
Že pak dole jsou ty náboje. Je takhle. Podle mě. První vajco. Můžeme to tam hezky takhle šoupnout, koukej. Dáš se tam? Jedno jo, tam ještě je. Ještě nahoře úplně to jedno. Úplně nahoře? Úplně nahoře. Jo, tady si to netouře, tady je to úplně zbytečný lidi. Tady si jenom otevřete schovku, která zase jde dolů. Takže počkej, kde je úplně nahoře? Úplně jsem nahoře, obejdi ten balkónek jo, na druhou tady stranu. Aha. Jsem si toho všiml, když jsem byla jenom prasatem. Pozor. Ty bogu, ty máš takový štěstí. To teda, hele, tady druhý. Šopni to tam. Super, bílej klíč. A už tě můžu zabít? Bílej? Můžu tě zabít? Ne, počkej, co s tím bílým klíčem? Támhle to. Ok, počkej. Pozor. Stejně to furt nefunguje, protože ještě není zaplý tady tohleto. No, to potřebuješ to, co si teďka vyndal. Jo, přesně tohle. Jak to funguje zase teda, co zase, tady to? Aha. Nestihla jsem to, škoda, nevadí. No, já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit. Musím říct, že podle mě asi tohle ta mapa je nejlehčí. Jako, nebo možná no, proto, že jsme se fakt snažili. Já jsem se snažil. Cože? A já jsem mi ti radila. Maky mi radila. Ok, určitě mi napište do komentáře, jestli jste to dohráli a budeme si dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.